Tak čau, dneska se koukneme jenom na to, co jste se hodně ptali v komentářích. Jo, a ukážeme si potom, co jsme si ještě s plantážníkem pořídili, co teď budeme stavět, nebo to. A jako na první věc se koukneme na lepidla, to jste se tam ptali hodně, co používám za lepidla. Hele, používám klasicky normálně vteřiňáky, tekutej a gelovej. Jo, jsou to zase z hobby marketu, normálně na tom není nic. Pak klasicky Herkules. Jo, tím lepím třeba okna. Jo, takový ty průsvitný díly, světla a tak. Potom mám řídkej, Tamiya cement. Jo, zase vydrží hrozně dlouho. Mně spíš vyschne, než že bych ho jakoby vyplejtval, protože ho člověk nechá nastevřenej a vyschne to prostě. Tak pak jste se často tam ptali, co používám za barvy, tak používám klasika Tamiya, jo, akrylky a lakvérový, jo, a zase ke každé barvě to daný ředidlo. Jo, nemůžete si to ředit čím chcete, nebo to, jo, na akrylky je potom tadyhleto velký. Jinak se dají používat i na štětec a případně do airbrushe, do pistole, jo. A nebo případně, když někdo nemá airbrush, tak se dá použít i klasika ve spreji. Jo, to většinou používám, když se mi nechce rozdělávat airbrush, tak jako základ. Tak, jako další věc jsou třeba izolepy, nebo maskovací pásky teda. Mám buď to originál vlastně od Tamiya, jo, i s tím dávkovačem, přes který se to vlastně ustřihne, jo. A nebo jsem si zkusil pořídit teďkon z Číny. Jo, je to od 2 mm, 2,5 a potom po milimetrech až vlastně do centimetru. Jo, ty teďkon už budou přidaný i na e-shop, takže si je tam budete moct pořídit, když tak. Jo, je to levnější varianta než od té Tamiya, protože ta dvojka vychází nějakých asi 15 korun. Je tam 33 metrů návin a ta centimetrová vychází asi 25 korun. Jo, takže oproti Tamiya je to levnější varianta. Tak. A jako další věc jste se tam ptali na to, co používám za ty tušky. Jo. Na ty detaily a to. Takže buď to mám takhle od toho AKčka. A nebo, jako levnější varianta, jsou třeba tadyhle ty 3. To jsou klasické akrylovky z papírnictví. Tam taky vychází každá, já nevím, asi 30 korun, jo, oproti třeba tomu AKčku. Tak jsou levnější varianty, prostě možnost i takhle z toho papírnictví. Nebo jsem teďkon zkoušel chromku. Jo, a tam doopravdy ten chrom vypadá. Jo, krásně se to leskne. Dá se to použít, že jo, na kliky, na chromový díly na autech, nebo já s tím dělám právě ty paraboly. Si to bude vidět. Jo, tohle to je vlastně couvací světlo, tak ten vnitřek vždycky vezmu tou chromkou tu parabolu. Tyhle ty vlastně couvací světla jsou na ty nákladáky. Když se to natře ještě červenou, tou transparentní, tak se to dá použít jako mlhovka. Jo, ty už taky asi přidám teďko na e-shop, to jsem si zase kreslil sám. Jo, je to vytištěn na rezinové tiskárně. Třeba jsem to akorát vyzkoušel, jak to bude vypadat, když to bude natřený k těm nákladákům. Jo, ono se to dá použít samozřejmě jako mlhovky dopředu, takže to má vícerou využití. A potom na odbarvení modelu
tak mám buď to Xintex od Robinas bez komprese, s tím, že k tomu tak je to třeba zdlouhavější oproti nitru. Jo, protože tady to nastříkáte, necháte to působit, očistíte a když to prostě není dokonalý, tak to opakujete třeba 3x, 4x tohleto. Jo, pak to vezmete tím osazným kartáčkem, jihlama vezmete z páry a očistíte to. Kdežto třeba u toho nitra, je to klasika z hobby marketu zase, stojí to 60-70 korun, bajvoko, jo, tak když to vlastně vložíte do té, já to dávám do sklenice od Vokurek, jo, dáte do toho modely, zalijete to tím nitrem, nechám to vždycky přes noc a krásně, kompletně celý model z toho sleze. Jo, pak to akorát začistíte zase tím kartáčem, případně jehlou do spár a tak to je za mě o něco lepší varianta než ten Xintex. Samozřejmě ten Xintex taky funguje dobře. Tak, jako další věc jste se ptali, jak dělám obtisky. Tak mám takhle vlastně A4 obtiskového papíru. Jestli to zaostří. Asi ne. Jo, je to klasický A4. Obtisky si buď to nechávám kreslit, když je to něco složitějšího, když to jsou jednoduché obtisky, tak ty si člověk udělá doma v počítači sám. Tadyhle mám třeba udělaný obtisky na ty vildy, co stavím. Jo, to je vytištěný doma na klasické laserové tiskárně, pak je to akorát zalakovaný, musí se to rozstřihat a polepit tímto auto. S tím, že ty obtiskové papíry už taky budou na e-shopu přidaný. Jak bílej, tak transparentní. Tak a to už bude konec dneska. Ještě teda jenom taková maličkost ohledně toho plantážníka, jak jsem říkal. Koupili jsme si data od jednoho modeláře, který dělá RC auta na 3D tisk. Jo, koupili jsme si tu 815, pak transport, ten podval k tomu, pak máme BVPčko a Dakarku. Jo, tak za mě já mám za úkol to udělat tak, že já to všechno natisknu, udělám k tomu povrchové úpravy a plantážník z těch kanálů, že jo, tam odsaď mě taky můžete znát, ze streamů a z různých videí, protože já mu dělám třeba merch, trička a tak, ty samolepky a takovýhle. A ten na to bude dělat vysloveně, aby to spojíznil, takže tam bude řešit motor, přijímače, jo, vysílačku a všechno tohleto. A chtěli bychom první kus aspoň složit a vytisknout do září, protože jedeme na dovolenou s plantážníkem, takže bychom si s tím zařádili na pláži, že bychom to vzali na pláž a trošku bychom si tam vyblbli, samozřejmě jako malí děti, že jo. No. To je úplně normální přece. No a s tím, že já už teda něco tisknu, už máme převodovky hotový, naviják, teď se budou tisknout polonápravy, jo, s tím, že teda nějakých bajvoko 4-5 měsíců se bude tisknout jedna Tatra, všechno budeme potřeba udělat dvakrát, tak a uvidíme, no, jak to prostě půjde a něco prostě s tím uděláme. Ještě nejsme si jistí, v jakých povrchových úpravách to uděláme, protože se nám líbí třeba Totalka jako z Dakaru, z toho 90. Protože máme ještě Dakarku, tu 6kolů koupenou k tomu. A prvodní plán bylo, že bychom si udělali pískovou, jako armádní, a hasickou s tou šípovou radlicí vepředu, že jo. Ale zase třeba ta Totálka vypadá jako hezky, tak uvidíme, co bychom vymysleli, že bychom udělali, nevím. Prostě uvidíme, co nás napadne. A ona vlastně celá ta souprava s tím podvalem k tomu, tak má kolem 2 metrů. Takže to už je jako pěkná soupravička.
tak uvidíme, no. No, tak to už je všechno a příští týden ve čtvrtek tak si dáme to vyhlášení té soutěže toho Vilíka. Jo? Tak jo, hele. Čau.